Ty vole, to se nám krásně rozhořilo. Co? Aha, hasiče, prej potřebujem. Ty vole, aha, tak už nejsou potřeba hasiči, tak dobrý. Prostě takový normální pátek večer v centru Prahy, dobře, okej. Okay. Tukro, tak tohle bylo teda hodně těsný, kámo. Dobrý, zvládli to, zvládli nahodit ještě, dobrý. Dobrý, to nahodíme, nahodíme. To je v pohodě. Máme prej trošku nedostatek personálu, jsem slyšel. Uvidíme, co, jestli ten potapeč něco nenajde, ale jestli jo, tak se obávám na trošku, že už bude pozdě. Máme tady hlášení o hromadné dopravní... Kamu víc, ty vole, ty lidi neumějí jezdit v tom městě. Já bych jim všem sebral řidičák, to není možný. Nová farmářská trička Gamekeeper.cz nyní skladem. Stejně jako kšiltovky, mikiny, polokošile a mnoho dalšího. Odkaz v popisku videa. Čiže čau, já jsem se Neček 11 z Gamekeeper.cz, vítám vás u dalšího videa, no a dneska tak si zahrajeme Emergency 4 v multiplayeru, kde jsme hráli společně se Semerkem. Už jsme dlouho chtěli zkusit a zprovoznit mulťák, konečně se nám to povedlo a jak se nám tam dařilo, to uvidíte v dnešním videjku. My jsme vlastně ještě nikdy neskoušeli mulťák 4 vlastně, že jo, protože my jsme to se Semerkem už kdysi chtěli dát, ale každý jsme měli jinou verzi, tak to vůbec ne to. Že mám připraven, jestli se nám to jako reálně zapne ta hra, ale snad jo. Ožeby. OK, to by bylo cool. Pokud jste třeba nějaký díl starší Emergency hráli, tak já jsem si všiml včera na streamu, nebo jste mi to vlastně posílali, že před pár dnami tak byla oznámená nová verze, že bude nový Emergency, ale bude to free to play, takže já se toho docela bojím, jakoby. Vypukl lesní požár. Čili jak nám to tady funguje? Zabrali ho dalšímu šíření a uhasl. To máme dohromady, že jo, ty mise, pokud se nepletu. Doufám teda, že nám bude fungovat to ovládání a všechno. A máme každý svoje kredity, myslím, že, nebo ty peníze tam. Doufám, že tam jsme napojení na sebe v pohodě. To bych chtěl letadlo, ty vole, ale letadlo nemáme asi úplně, co? To bychom si asi dovolit úplně nemohli, 40k, to máme dohromady ty peníze, nebo zvlášť? Jako když koupíme letadlo a hodíme to tam, tak to bude v pohodě, já bych to zkusil. Jo, pozor, my se střídáme vlastně, jo, takhle to bylo, že my se střídáme. Easy, splněná mise. My se střídáme vlastně v tom posílání, jo. Teďka tam je Semerk, že může posílat vozidlo. Jo, takže tam musí poslat Semerk vozidlo. Ale nejsem se teďka jistý. Jo, dalšímu, počkat, vyhlásit, jo, a já můžu teďka vyhlásit poplach nebo pokračovat k dalšímu hráči. Jo, a když nebudu chtít za tu minutu poslat nic, tak nemusím, ale já tady samozřejmě pošlu něco, ty vole, já tady pošlu vodní cisternu, můžeme poslat, ne, dvě na jednu nemůžeme, já tady pošlu vodní cisternu semka, na křižovatku, ať to tam jede. Bohužel se nedá tím pádem v multiplayeru, což dává jako smysl, ale v multiplayeru nemůžeme měnit rychlost času, což jako je jasný asi, že to. Jo, tady poslal Semerk, OK. Já posílám sem, ty vole, to se nám krásně rozhořilo. Třeba tím, že jsme dva hráči, tak třeba bude jako o to ještě o to rozsáhlejší ty mise, jo. Kam jsem to já poslal předtím? Sem to poslal, myslím, že jo. Nebo ne, sem to poslal, tak já pošlu další tady. Máme ještě to, tak hasme pořádně, protože se to musí nějak pořešit. Už tady jsou ty další, jo, už tady je to, počkej, ne, to není moje vozidlo, moje vozidlo je tady. Čili kam se dal poslat to druhé vozidlo? No já ho dám poslat tady někam na opačnou stranu. Jo, ono přijelo sem, tak já dám sem, ať to máme trošku vyrovnaný. Okej, musíme pobrat rychle hadice, ty kráso. Ať hasíme, masivně, ty vole. Musíme se nám to hlavně rozšířit. Já myslím, že to zvládneme tady takhle asi. Vypadá to, že bychom to mohli docela pořešit asi v pohodě. Co ty baráky? Baráky hoří ještě. No, Max by se, já kašle na ty auta, ty nechytnou určitě. A dobrý, já teda pokračovat. Když si to budeme přehazovat úplně, pokračovat. Další ocenění, ty vole. Jo, takhle, my tam máme každý počet ocenění a pak se teda asi porovnávat. Předpokládám. Že já tady nechám chladit jednu tu budovu a hlavně ty garáže musíme ještě uhasit. Se podaří určitě. To my se na to vykašlali, ty asi, či tady koukám. To vůbec tohle. Jo, oni tam už asi úplně nedosáhnou, co? No tak já je všechny pošlu pryč. Ať může to vozidlo popoje, když tak trošku. Který ještě tady asi, tady ten ještě. Jo, kámo, to nemusíš volet.
Jo, oni to jsou ty od těch hydrantů, no to nevadí, tam zase není potřeba úplně. Okej, okay, tady už máme jenom zbyteček. A co tady ti hoši, ty se taky flákají tady. Tak ty lidi jdou úplně v řadě za sebou pryč, dobře. To je taky možnost. Taky možnost. No tohle můžete asi všechno už odpoutat, asi to už máme uvašený, co? Oj. Ty vole, tak to ne, tohle. Já tam dám normální hlídku, to zvládnu. Budou muset. Co? Aha, hasiče, prej potřebujem. Ale to by tam mohli sjet ze zhora nějaký ty hasiči, teoreticky. Nějaký ten, nějaká ta stříkačka hasičská. Teoreticky. A já tam musím, ty vole, aha, tak už nejsou potřeba hasiči, tak dobrý. A tak odtahovka, změna plánu. Vůbec, ty vole, tohle. Ani omylem tohle. To neberem tohle. Že to stálo za to. Trošku to bouchlo malinko, no odtahovka jde, ok, super, super. Tak, tohle, ty vole, je to docela poškozený, ale dobrý. Ten hore vrak hoří, ne, to už bouchlo komplet. Tam už nemá co hořet. Já většinou dělával to, že jsem ty hasiče nechával prostě na těch spotech. Že jako jsem je neposílal moc často do základny. Protože, ty vole, to jsem nechtěl tohle. Protože mi přišlo, že je lepší tam mít poblíž nějaký hasiče vždycky. Tadyhle. Tak dobrý, já to pošlu sem, akorát bo... No, doufám, že to... Počkej, ta ještě hoří? Já myslím, že to už je uhašený, aha, to jsem trošku vysnul. Ještě se hoří ty garáže, aha, dobrý no. Tak by se to rozhořelo zpátky, to by nebylo dobrý. Tak dobrý, a je. Uhas požáry a pokud to bude nutné, ošetři raněné a odvez je pryč. No, já nevím, jestli to ze zhora stihne, ty. Já tam možná jednu hasičskou stříkačku radši pošlu. Počkej, co? My nemáme prachy na to, aha, tak nic. Jo, ty máš hasiče blízko, jo, dobrý, tak pohoda, tam vlastně jeli tamtě, okej, okay. Já bych stejně neměl na to prachy. Počkej, vracej se nám prachy. Já je možná budu muset poslat zpátky, jak to tam funguje? Musíme poslat zpátky, aby se nám vrátili prachy. Ty vole, jako my třeba peníze vůbec nemáme, jako my. Já to možná zkusím. Já nevím, já si nejsem teď jistý, jak tam tohle v tom útěku funguje. Ale my třeba vůbec nemáme prachy, jako. Nebo já nemám prachy vůbec. Nevím, kolik tam má semerka, ale já mám 700, co to jako není podle mě ani na vyslání sanitky možná. No dobře, sanitky jo, ale... O moc víc to není. Okej, tak já z těch zbylejch 700 pošlu aspoň sanitku. Když už. Už mám jenom 200. Máme sdílené. Jo, tu máme sdílený prachy ještě k tomu. Aha, okej. Okay. Možná... Kde jsme vypláceli tolik peněz? Jako já jsem koupil to letadlo, to je pravda. Ale... Ale to nebylo tak drahý, ne? Doufám. Já mám pocit, že nám zbylo tehdy ještě docela dost, ale počkej, tak uvidíme, jestli nám to přičte peníze, až se vrátí ty hasiči, možná jo. Jo dobrý, tak vracej se peníze, když se vrací. OK, tak tím pádem... Je možná dobrý techniku vracet, nebo případně jakože vracet, ale třeba jenom něco, záleží no. Jako ono zase se hodí nějaký hasiče mít nahoře no, aspoň jedny prostě, aby když tam něco hoří, aby jsme tam mohli dřív zasáhnout. V oblasti se shromažďují násilničtí brigády. A je, kámo, kolik jich je, vodní děla, nahned, já bych použil ty hasiče na to. Rozežerem ten dav, doktoři naběhněte tam na ně. Prostě takový normální pátek večer v centru Prahy, dobře, okej. The fuck, kámo, co je? Teď se ještě porvou tím, no samozřejmě se porvou ještě tímhle. Dobrý no. Tak jako pozitivně, že já tam můžu rovnou poslat doktory, jo, ale... No dobrý, tady to zvládne už. Akorát já tam nemůžu naběhnout s tím doktorem úplně dřív než to, no. Ale máme 50, dobrý, uf, to je štěstí, ty kráso. Posílal jsem semerku něco? Hlavně policii. Jo, odtahovka tady je. Ono možná ještě nebyly prachy, já tam... Policie nám asi nejede, že? Počkej, tady jede, tohle. Jo, tak já pošlu policii. Pošlu policii a... A...
No, oni to v rozchodě, já pošlu tu sanitu zpátky a peněz máme už dost, takže dobrý. Tam asi můžeš poslat nějaký to, nějaký doktory. Tyhle dva, a dobrý, kámo, tenhle se ubránil, takže pohoda, policie už není potřeba, dobrý, tak to můžete otočit. Tak nic. Už policie není potřeba, nějaký náhodný týpek, kterého vůbec nemusíme zadržet, to prostě trefil, takže dobrý. Ušetřil nám práci. Co? Neušetřil nám práci, zpátky. On tam začal dělat bordel taky, no tak to ne, ty vole. Ok, beru to zpátky. Tak jo, policie je potřeba tím pádem. Kam běží, ty vole, ale on nemá na sebou ani ten odznak, takže... Já ty pošlu další sanitku taky. Jo, dobrý no, on tady začal rvat. Dobrý no, já jsem myslel, kámo, jak strašně nám pomohl ten týpek, a ono ne teda. Kolik zraněných tady budeme mít? Ještě jednu sanitku budeme potřebovat tady. Ačkej, já tady hlavně potřebuji tady to pořešit. Ať nepadne ten letos jinou. Dobrý. No tak ho zmátili úplně. Ty vaj, zadržte ho radši taky, já to nebudu riskovat. Jo, další sanitku, ještě, počkej, další ještě. Není tady další týpek ještě, který, počkej, tady jde ještě nějaký týpek, ty vole, já se toho trošku bojím teda jako. Já tam radši pošlu hlídku rovnou k tomu, co když mu přepne taky. Ti policajti ho zmátili, jo, tam toho, jo, tady toho, jo, no. Ale spíš se bojím, jestli tady ten jako není nějak to, já bych ho radši pobral taky. Vůbec to neskoušej, já tě beru taky. Policejní brutalita, prej jsem slyšel, počkat, musíme tady makat. S tím doktorem, tady ještě tenhle ten. Okej, berte ho. A to bude v pohodě, to bude velice v pohodě. Tak, tady ti můžu taky pryč. Ještě je tady jeden zraněný. A takových ranění, to je jenom pár, to je v pohodě. To nejsou žádný vážný zranění, to je v pohodě. Ale situace je naprosto pod kontrolou, vůbec bych se toho nebál. Tak jo, tak posílám já. Jo, tak já tam pošlu sanitku, ještě tadyhle. Okej. A dobrý, a ještě že nám dali tam nějakou dotaci nebo co, takže... Takže jsme v pohodě. Exploze v kanalizačním systému, uhas oheň. Tak to je super, no. Oj. Jo, tady je ten vrak, jasný. Tu krosu. Ty vole, jestli to bude... Tady není problém na tomhle místě, doufám s... Tak, další útovka možná bude potřeba... Ačka, já tam pošlu teďka tyhle ty radši. Kontaminace. Jo, chtěl jsem říct, že doufám, že se tady nebude muset dekontaminovat ta oblast, že tady jako s tímhle nebude problém, doufám, že ne, ale to bylo snad na jiných místech, doufám. Snad uvidíme, no. Jo, počkat, tadyhle jsme potřebovali, tohle dobrý. Hasiči jsou tady, dobrý. Tak. Škoda, že to nejde každý sám za sebe, no to je možná právě v tom druhém režimu. Protože ten je jako výzva, takže tam předpokládám, že ten víc jakože proti sobě. Ale tady se zase tak jako víc spolupracuje. To je dobrý, já si můžu pobrat tam od Semerka aspoň nářadí a tak, to je dobrý teda. Vybavení, kamo, co děláte, vole? Dobrý, no tak to jsem vážně chtěl. A já bych to nemusel stavět takhle do vjezdu úplně. Já tady pošlu další tohle. Jsou tady vůbec nějaký hydranty? Jo, jsou tady nějaký hydranty. Naštěstí. To tady pošle masivně. Okej, jo, to se uhasí v pohodě. Doufám. Jen by neměla úplně, já nevím, jestli má šanci na chytit ta budova nebo ne, doufám, že ne, jako, ale to tak ví, že kdo ví. Počkej, tady já dám možná radši sem ještě. To je ještě nějaký hydrant někde. Už je všechno moc z ruky. Tady tomu dám chladit tu budovu, možná a to asi nechytne, ale... Čili tak tomu dám hasičák. Ať jde hasit sem. A bude to dobrý, možná.
To asi ta budova nechytne. Doufám. Jednou kladit tu budovu. Já jsem si říkal, ale ono to asi není potřeba. Já jsem si, že tam to neto. Tam to nechytne. Dobrý. To se ujasí. Ale tak jo, aby se neřeklo, já to radši udělám. Preventivně. Raději, OK. Vyhlásit poplach, jasně, počkej, já jsem, no tak to asi nemusím teďka nic posílat dalšího, nevím, jestli to bude potřeba odtáhnout nebo ne, ale předpokládám, že asi ani se nebude muset, možná většinou tady u těch požárů se to jako nemusí, nebo většinou to tak bylo, takže se to možná teďka nemusí, nevím, uvidíme, jestli to po uhašení bude brán jako splněno, taky ocenění, dobře. Vůbec nevím, podle čeho ty ocenění tam jako jedou. Nevím přesně. Asi podle toho, kolik toho třeba uhasí vaše jednotky a takovýhle věci hádám, no. A v tom prostředku nám to docela ještě hoří a tady nám to trošku chytlo, koukám. Kam běží ten asič tenhle? To tady oběhnout tady. A jo, tadyhle ta řada už bude snad uhašená. Ono by to chtělo možná chladit to okolní, ale dobrý. Tady už to skoro bude. A moc se jim to asi teda daří do možná. Kam se provádí. Jo, tak tady se to vyřeší tím, že to prostě schoří a to bude vyřešený. To je fakt. Dobrý, konečně ty vole, nevěřím. Já už myslel, že to nikdy neuhasej tady to. Tak. Jo, toklo. Tak jo, tak počkej, to je docela daleko, to tam možná pošlem, jestli máme helikoptéru. Kolik stojí helikoptéra? Ty vole, nevím, já tam pošlu asi sanitku, to přežije. Ale mohli bychom pak možná koupit to helikoptéru. Tady ještě, ale tak to máme uvašený za chvilinku. Tak uvidíme, jestli bude potřeba odtahovka nebo ne. Dobrý, tak není potřeba, aspoň že tak. Aspoň že tak. Jo, to měl hasičák, tak to se nemusel úplně dávat, no to nevadí. To nemusel pokládat, ale tak nevadí. Čeká, tady uhnu s těma autama, ať nepřekážej. To se dalo projet, dobrý. Tak. Máme tady hlášení o hromadné dopravní nehodě. O, dva je. Si raněné a odvez je pryč. To je zase to s tím autem ve vodě, ne? Nebo ne, tohle asi ne. Ne, tady by nemělo být auto ve vodě snad. Ale jo, ale hoří tam dokonce, OK, tak. Já tam pošlu jedno tohle auto. Když tam teda pohnou ty hasiči a půjdou tam. Jo, ještě do toho, aby to, kamo, ještě víc teda. Ještě víc požárů. Dobrý, tak počkat, co víc spěchá, já to pošlu prvně sem. Ať se to hasí. Plus tam máme ještě ten, jo, tadyhle požár. Plus ještě máme tady tohle. Víc? Nezájem o hodnocení, já potřebuji ošetřovat. Dobrý. Tukro, tak tohle bylo teda hodně těsný, kámo. Dobrý. Zvládli to. Zvládli nahodit ještě, dobrý. V pořádku. Jak je to na tom špatně? Jo, oni tam běží, ty asi si čákám, tak ty to možná zvládnou a auto tam ještě přejíždí jedno, takže snad dobrý. Ty bude tohle, ale nevím, jestli stihnou ty asiči. A možná jo, uvidíme. Těsno by to mohli stihnout. Tak já jsem aspoň, počkej, co tadyhle pošlem. Asiči jsou tady, to je asi v pohodě. Tak já pošlu... Máme tady mrtvici. Záchranku. No dobře, tak pošlu jí dolů teda, no, protože to asi spěchá víc, ale potřebujeme doktory i nahoru. Ty vole, bacha na přejezd, kámo, já bych neměl se k přejezdu vůbec přibližovat, tohle vůbec neskoušejte. Zvládli se to uhasit tady? Ty krásu, tady je to taky těsný, ale asi to zvládnou. Jo, tady to asi taky zvládnou, tak dobrý. Co dělá tady to auto, jako? Jo, to už je asi uhašený, co? Vypadá to, že jo. Kolik je tady těch aut potřeba vyřezat? Že jsme s tím pomohli. To ještě hoří. Ty vole, bacha, tadyhle vlastně potřeba rychle. Ať to vyskočí. Tak. Tak budeme potřebovat masivně doktory nahoru i no.
jdem masivně vyřezávat. Nejlepší, když to vyřezávají třeba tři na jednou ty hasiči. Víc. Rychlo sprinty, tady dle vešetřujou, dobrý. Jak je na tom tato? Pohoda. Já pošlu primárně sanitku sem asi. Tyba, já jsem zase dal omylem to položit, nevím proč, dobrý, no tak tam můžu jít do háje, tady už asi žádný auto není, hádám. Jsem byl potřeba vyřezat. Jo, jedni doktoři jsou tady, dobrý. Tady ti už se na to můžou vykašlat. A já dám to asi na základnu. Ať to je v pohodě. A... Tak berte ho. Dobrý. Co tady? Tak. Čekat. Jen prosím chvíli pošlu pod tapeče. OK, OK. Je pravda, že máme 8 zraněných. Počkej, raz, dva, tři, čtyři, pět, to je nějak nesedí, ty vole. Já sem pošlu radši ještě raz. Ty vole, tam jsou na tom blbě, musíme to ošetřovat, kámo, rychle. Ty vole, někdo z nich je na tom váji. Pozor, v oblasti zásahu dostali. Ošetřuj ty! Můžeš, kámo, můžeš ošetřovat. Osobu a v pohodě. Žijí jsou v pohodě, ty vole, tak co to bylo za zvuk? Teda nejsou úplně v pohodě, ale... Dobrý. To je, nevím, ono to vypadalo jako, že tam to jedna umírala. Jo dobrý, ale už se to zachránilo, tak dobrý. Tyba, já tady musím poslat rychle. Čili dva poldy, dělej. Vůbec neskoušej tohle, kamu víc věcí ještě se tam může dít třeba. Pojď tam pryč. Kde je ta druhá, když jsem poslal ještě jednu sanitku, ne? Tady ty asi či už můžu jít do háje. Jedna sanitka by se měla ještě moje... Ty vole, zase umírá někdo, počkat, to rychle. Dobrý, to nahodíme. To je v pohodě. To je v pohodě. Máme prej trošku nedostatek personálu, jsem slyšel. Hele, všichni to rozchodějí, to bude dobrý. Tak, co nám sem jede? Jo, počkej, to je ta policie, ta bude za chvilku nahoře. Tam měli sanitní autobus, to bychom ho museli koupit. A nevím, jestli bychom na ně úplně měli, asi úplně ne. Předpokládám. Tak průběžně ošetřujeme, ono se to nějak jako zvládne. Ty vole, co dělám, kámo, já jsem zapomněl na tohle. Velmi podfinancované město. Proč jo, to tam bude sem i dřív, já jsem tady ty vole na to nějak pozapomněl. Ale aspoň už tady máme sanitku druhou. Tak, třeba by se už mohl někdo odvést. Jo, tady už to vypadá, že jo. Pohodě. Tak na tom tadyhle. No, tenhle se potřebuje víc ošetřovat. Tak, OK. Jo, co jsme tady pro... Jo, dobrý, to jsem... OK, jsem jak už ho má, tak dobrý. Nebojí. Tak, pohoda snad. Asi žádný zraněný z toho ani nebyl, myslím, že. Potřebujeme ještě sanitku, nebo ne? Ne, už máme dobrý, už máme dost sanitek. Jo, tak teď je to v pohodě už. Už můžeme odvážet asi. Jo, vypadá to, že jo. Počkej, kolik máme tady zraněných? Raz, dva, tři, čtyři. Ale jich psalých pět? Ty vole, není tam opravdu. Ale to by tam byly vidět bubliny, já myslím, že tam snad není auto, jakože tam snad není to, ale uvidíme, no. Uvidíme, co, jestli ten potapeč něco nenajde, ale jestli jo, tak se obávám na trošku, že už bude pozdě. Ale to je detail. Potopeč už plave. A byla tam možnost se jako potopit? Já tady pojedu s tou sanitkou. Ne! Dopravní roda byla nesplněná? Ty vole, takže fakt tam bylo auto pod vodou, jo? Tak to je ryk teda, no. Tolik věcí, ale
tolik lidí jsme zachránili, nemá skákat autem do vody, já za to nemůžu. Co dělá ta sanitka? Dobrý, ty nemohli nějak domluvit. Tak to je pěkně nefér teda. Tolik lidí jsme zachránili. Já koukám ty stopy pneumatik na začátku mostu. Jo, tady odsaď. Aha, okej, okay, no to jo. No, to je ještě lepší ty vole, tohle. To je ještě lepší tohle. Dobrý, pořešíme letadlo, aspoň že ho máme. Třeba se to zvládne, když se zareagujeme dostatečně rychle, tak se to třeba uhasí komplet. Uvidíme. Je tam balonek. Ty vole, no. Nevím, že i když to nesplní, tak my to vlastně musíme vyprostit. Jenom za to nebudou body už. A ještě musíme odtahovky sem, ty vole, no to je fakt super. To asi neuhasí celý to letadlo, nebo jo? Ty vole, skoro celý, ale potřebujeme tady ještě uhasit tři stromy, ale to se rozhoří, se trošku bojím. My nemáme ani řád, nemáme no, to budeme muset koupit asi. Ale hlavně budeme potřebovat teďka primárně, ten v té vodě stejně už jako se asi utopil, ale ty tři stromy hlavně musíme uhasit, protože jo, to tady, to by ti hasiče možná mohli pořešit. Protože jinak budeme v háji, no. Protože jinak se zase rozhoří tady. Máme tady hlášení o hromadné dopravní nehodě. Kamo víc, ty vole, ty lidi neumějí jezdit v tom městě. Já bych jim všem sebral řidičák, to není možný. Co tam provádí? Ještě ani jsme nedořešili tu první nehodu a tady druhá. Ty vole, se to trošku rozhořívá. Když tam švihnu vodu z letadla, ubere to životy těm hasičům okolo. Já mám pocit, že trošku možná jo, co? Tady jsou třeba úplně v háji. No tak jsem zdravej. Já tam, až budu moc tam, buď to tam můžeš švihnout ty, nebo to můžeš dát pokračovat a já to tam švihnu, tu vodu. Ty vole, proč jsem zase tak blízko kolejí? Plus teda bude potřeba sanitka tady ještě, aby toho nebylo málo. Jo, letadlo tam budeme mít, tak to by se možná mohlo zachránit, uvidíme. Já pošlu primárně sanitku sem, teďka k týhle nehodě. Že to teď asi bude primárně potřeba. Ano, pane. Co se děje? Pak budou potřeba ještě tady odtahovky, ty krásu, všechno možný. Ty vole, a jo, to by možná mohlo uhasit to letadlo, uvidíme. Tak sanitka je tady na cestě a uvidíme, co to letadlo tady. To zvládne asi celý, protože do toho všeho řešit ještě lesní požár, o dobrý, super. Tak dobrý, tyjo, to letadlo ve výsledku byla, jo počkej, my jsme tady oba poslali hasiče. Čekat. Pošlu sanitku. Očekujeme radši všechny. Jestli není někdo na tom úplně v háji. Jako jde to? Další sanitka. Tenhle na tom nejlíp, ty bylo takhle, dobrý. Trochu si to posvítím, jo takhle, no to je fakt, vlastně jsem zapomněl, že to tady vlastně je. To je pravda. To jsem úplně zapomněl. Otoč se, ty vole. No akorát musí to auto najít nějak normálně. Dobrý, takhle. Tak, vypálíme oči. Ty tady jsou na tom docela těsně. Tady je takový přepálený, já to ani nevidím, ty lidi. To je trošku hodně. Ty vole, tady jsou tak narvaný na sebe. Já je nebudu odvážet to, potom by se úplně úspěšně dobelhal do auta. OK, to nejhorší, jak ten potap vždycky jde úplně 4 dny. A my budeme se ještě k tomu koupit jeřáb, jo no. A odvést všechny ty vraky, jak tady na tom vypadají. Máme tady už dost doktorů, nebo ne? No tady už je v pohodě, tak počkáme, možná třeba tady. Tady zahodíme. Teda zahodíme, chci říct, naložíme do sanitky, jsem chtěl říct samozřejmě. Ty vole, jsem se lekl toho vlaku, co se děje tady. Je poslat do tvojí sanitky? Aha. To jsem ani nevěděl, že to jde. Tak já to každopádně asi... Já je prostě dám odvést. Jo a tady je švihnu to, tady je švihnu sem do sanitky.
To já jsem zdravý, jak bude dlouho trvat, než se nám povede. Ty vole. Proč to je úplně jenom v nějakém zádném místě, dobrý? To nedalo vůbec ošetřovat. Ještě jedna sanitka je potřeba tady. A aby se nám tady nezůstal doktor, tak já tady s tím doktorem... Teda tady s tím doktorem půjdu sem. Do sanitky. Ale tady to je v pohodě, to vydrží na sanitku asi. Doufejme. Tak, pohoda. No, teď budeme potřebovat kamion na převoz vraků, nebo nevím. A... Tak to tentokrát nesmíme podcenit. Chudák tady leží uprostřed vraku na mostě. Počkej, ona žije? Já myslel, že ne, a ona reálně... Ona reálně žije? No tak počkej, tak proč to bylo nesplněný? Teď přežila normálně ta, co byla pod vodou. Tak proč to teda bylo jako nesplněný? Když jsme všichni přežili tím pádem. To není ten podvod, jo, aha. Aha, jo, takhle. No jo, vždyť vlastně to tam ještě neposílají ani řáb, no tak to jo. Tak to jo, no, tak to je... Kam to tady pro... Ty vole, co se to zase... Kamo... Ty vole, ber ho. A vyvemte tu babku. Radši. Taky se tam připletla do toho, já ji tady nenechám. Preventivně. No a teď budeme potřebovat masivně sanitku. Kolik stojí to? Kamo, 60 tisíc to nedáme. Já budu se koupit sanitku? Tak já koupím aspoň z basic sanitku, no. To stojí 5 tisíc, tak to jako je v pohodě, no ale budem potom potřebovat, se obávám. Já tady ty policajty radši nechám, dokavať tady ty doktoři jsou, aby to bylo jako v pohodě. Tak jo, a tady bude potřeba ještě jedna, tady pošlu doktora, OK. Tady potom se musí odvést ještě jeden zraněný. Tady ten zraněný už tady není, tady jsou ty vraky, tady jsou vraky. My potřebujeme odvést asi 8 nebo 9 vraků nebo kolik. To je fakt super. Ty vole, co tady ten čumí? Vůbec tady nečum na nás. Tě seberem rovnou. Vůbec tomu nevěřím tady. Ani omylem. Tuhle taky seberem radši. No dobrý, tak to můžeme pobrat někdo. Tady jsou na tom asi všichni v pohodě, předpokládám. To by bylo zajímavé, kdyby tam v multiplayeru byla i ta normální kampaň, to by bylo mega zajímavý. Jo, tady vlastně potřebujeme ještě sanitku. Tak já pošlu sanitku sem, dolů. Jak to tady je? Tady jede sanitka, sem, to je v pohodě, tady jede sanitka. Jo, takže tady už máme sanitek dost, to je dobrý. Nebo ne, počkej, nemáme dost sanitek, ještě budeme potřebovat jednu vlastně. Jo, ale to možná už jsem posílal. A já posílám sanitku tady. Ty vole, já jsem zapomněl na tuhle, kámo. Dělej. Tohle vůbec. Jo, my jsme poslali obě sanitky sem, ale ještě je potřeba ta sanitka tam kousek, takže v pohodě. Jo, tak to nám vyjde počtem sanitek akorát. A dobrý, to jí rovnou naložte, vůbec nic neřešte. OK, ale pro dnešní velikost Emergency 4 z multiplayeru to byly všechno. Já všem děkuji za sledování tohoto videa. Pokud byste chtěli víc dílů a víc videí, ať už z Emergency 4, třeba i nějaký kampaně nebo celkově tadyhle multiplayeru, tak určitě hoďte like na tohleto video. Pokud byste chtěli informovaní o další tvorbě na kanále Gamekeeper, se nezapomeňte dát určitě odměnu nebo subscribe. Čekujte popisek videa, kde máte všechny důležité odkazy na sociální sítě, na Twitch, kde živě streamu, nebo tam máte odkaz také třeba na náš Discord, kam se můžete přidat. Po případě můžete čeknout i náš Geek.cz e-shop, kde najdete náš merch. Já se s vámi loučím, děkuji všem YouTube členům, můžete přidat pomocí odkazu pod tímto videem také a loučím se, mějte se a čau.